Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Těšil jsem se. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Ani ne, jako tuším nějaký okruhy, ale nechám to na improvizaci. Kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, na co vy byste se zeptal jeho? Jo, no tak asi bych se ptal na nějaký jeho příběhy z herectví. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Malinko, ale není to tak hrozný, jako už jsem trošku zvyklý, takže uvidím. Těším se na to, jako je to taková výzva pro mě. Tak děkuju moc, přeju příjemný večer, ať se vydaří.